Jmenuji se Iveta, pocházím z Prachatic ze Šumavy, ale několik let teď už žiju v Praze. V současné době pracuji jako učitelka na základní škole, kde učím tělocvik a zeměpis. Přihlásila mě moje dcera Žaneta, která řekla vlastně, že ví, že já bych se sama od sebe nikdy nepřihlásila, takže jsem nechtěla být za sraba a nechtěla jsem to vzdát a šla jsem do toho. Kromě pečení a vaření, to také vlastně ráda vařím, tak mým takovým asi největším koníčkem je všeobecně sport, protože jsem vlastně jako v dětství a v mládí závodně běhala na lyžích, jezdím na kole, běhám, takže všeobecně asi ten sport. Kdybych měla pro někoho svého blízkého upect něco dobrého, tak rovnou řeknu pro moji dceru a byl by to určitě punčák, ten ona miluje. Pečení je pro mě v současné době relax a hlavně teda mě i baví objevovat nové techniky nebo prostě mě vždycky láká upect něco nového. Když zkouším opravdu něco nového, tak samozřejmě, že mám strach z toho, že těsto se mi nepovede, nebo že prostě tím, že to dělám poprvé, to nebude tak, jak to má vypadat. Musím říct, že teda pro mě potom je strašně těžké, když se mi něco nepovede, udržet jakoby nervy na úzdě, protože jsem schopná to, co se mi nepovede, fakt normálně je házet po zemi a po stole. Já teda hrozně ráda peču kynuté těsto, to je taková moje prostě jako oblíbená věc, takže cokoliv kynutého, ať jsou to štrůdly, ať jsou to buchty, a pak teda hrozně ráda peču třeba typu slaného k pivu, protože jsem pivař. Když peču, tak samozřejmě si u toho sama i mluvím pro sebe, takže prostě svůj postup i sama komentuju. Samozřejmě si u toho i nadávám a tím jako si myslím, že i ta práce mi jde lépe od ruky, protože si prostě sama všechno komentuju, no.